všem docela něco jiného. A docela něco jiného je deklamace předem připraveného dramatika. Dramatického textu. Do sucha i do vodičky. Vyslaná! Test. Hlad byl! Pronikču. Hlad byl! Kdo se ti líbí? Kdo? Kdo se ti líbí? Za A. Co, na co si to hrajete? Já vás upozorňuji. Ale s těma brýlema? Na co si to hrajete? Do čeho se to stylizujete? Brýle nejsou. Nejsou brýle? Já jsem je viděl, tam jsou ty brýle. Ty brýle je stále možno dohledat jako hmotný důkaz. Prosím, můžeme zkusit modernější. Tak co, frér? Román. Za B. Votano. Jaké číslo se ti líbí? 19. Za A. 19. 19. 19. Za B. Votano. Jaké číslo se ti líbí? Za A. 19. 19. 19. Za B. 22. Kofola originál. Mini. I takou! I této kofoly přispějete 10 halíři na sdružení Loutky v nemocnici. Obal vysunout nahoru. Obal vysunout směrem hore. Půl do Pekinka. Di varpaching. Hochle se opakovaně vyčela z gore. Pak utě koutě a kušin. Lastan tu izdomit a agušu. Adregati inusus. Elenivio e omotu negre. Já jsem to měl celou dobu vyplý.